Město Aš zažilo zatím největší street artovou akci v historii. Ta byla pojmenovaná Sprejem proti zdi. Začala již v pondělí 5. a vyvrcholila v sobotu 10. srpna. Dva sprejeři předváděli své umění na zdech Lidového domu, který byl posprejován směrem k hlavnímu silničnímu tahu. Zhruba to vycházelo asi na týden, i s přečrtáním a tak dál, protože je to celkem velká plocha. Dva dny nám tady propršelo totálně, takže dva dny byly jakoby úplně zabitý, že jsme to trochu protáhli, ale v pohodě, jako zvládli jsme to jakoby v termínu, který jsme chtěli. No. Tohle je plocha legální. Vysvětlete lidem, který vůbec neví, co je, jaký je rozdíl mezi legálem a tím, co legální není. No tak třeba v tom, že je to zakázaný a druhý zakázaný není, to je jakoby jediný rozdíl podle mě. Tak většinou na těch legálech ty věci bývají jakoby víc probarvený, a protože na to máš víc času. A hlavně lidi si neuvědomujou, jakože bez ilegálního graffiti by prostě nebylo jakoby hezký jako legální, to prostě nevznikne jen tak, jako prostě to hezký graffiti. Prostě jedno bez druhého nemůže fungovat, to je jako malíř bez štětce, jakoby, kdyby maloval. Jaký tresty hrozí za tohle vůbec? Jako teď už v téhle době, jakoby, dá se říct, že hrozí basa, má kriminál, ale jakoby v dobách co jsem ještě jakoby maloval já, to tak nevím, 7 let nazpátek, jakoby, co jsem dělal nějaký ilegál, to byly veřejně prospěšné práce. Jako spíš jenom tím kriminálem jakoby hrozili. Tak Kardyrek jako takovej, tak funguje jako občanské sdružení, který dává dohromady lidi z České republiky, Slovenska, dá se říct Evropy, a potom se snaží jakoby dělat nějaké akce, třeba book painting, dělal se pro design blog, se dělal pro Reflex, se tam taky malovalo, tak dále jako víc jakoby akcí, kdy se snaží prostě těm lidem, co malujou, dá se říct, některým jsou jakoby umělci přímo, poskytnout prostě jakoby nějaký plochy nebo i těm ostatním na to, aby se realizovali. Takže prakticky to funguje jakoby taky volnější sdružení umělců nebo writerů. Nejsou to vlastně jenom sprejeři, ale jsou to vlastně jakoby umělci. Ale já si myslím, že jakoby graffiti je třeba umění. Nevidím v tom jakoby nějaký formu vandalismu jako dobrý, pak lidi ať si myslí, co chtějí, ale já jakoby ne, ale jako furt jsem vzešel jsem z ulice a chci jakoby, dá se říct, na ní jakoby zůstat. Nechci v to rozbádat do nějakého jakoby umění a tak. No. Jako jsou lidi, kteří třeba ulici vůbec nikdy nemalovali, podle mě. A říkají si, že jsou umělci. To jsou třeba umělci, ale jako já neberu jako nějaký writer, ani to, co jakoby dělají, tak neberu jako graffiti. Prostě podle mě graffiti vždycky bylo na ulici a vždycky bude na ulici. No tak to se týká tadyhle Aše přímo, tak pokud to všechno vyjde a domluvíme se na nějakých podmínkách s městem, tak by se měla dělat tady fasáda a rytmy plus vnitřní výzdoba. Takže to je vlastně jakoby další šance, kdy nás tady bude samozřejmě daleko víc než tady na Lidiáku, je to daleko větší objekt. Tak že bychom se mohli jako potkat tam a vidět další. Sobota patřila živému hiphopu. Na parkovišti rozpoutali party rapper Romungaro, McCuny a X-Dog. Na doprovodný program se přišel vedle desítek fanoušků a kolemdoucích podívat i ašský starosta Dalibor Blažek. Celé akci přálo počasí. Práci se sprejem si pod dohledem zkušených sprejerů mohli vyzkoušet i děti. Cílem celého projektu bylo nabídnout street artovým umělcům legální plochu pro sprejování, ukázat, že graffiti může oživit veřejný prostor a ašské veřejnosti nabídnout alternativní kulturní zážitek. Akce byla podpořena grantovým systémem města Aše. Show my phone, you call, show you bring it back.